Tohle je Prostor X a mým hostem je režisér Vít Klusák. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Velké nic je váš nový dokument, který teď ještě stále připravujete společně s kolegyní Marikou Pecháčkovou. Zajímá ještě někoho téma covidu dnes? Je to o covidu? Je to spíš o souvislostech té situace, kterou ta pandemie v Čechách vyrobila. My jsme zůstali tady doma, točili jsme to v Praze, ale zároveň jsme i vyráželi do Zlína. Do regionu. Do regionu. No, tohle se trochu bojíme. Jako, myslím, že pálíte rovnou na komoru, protože si říkáme, jestli není příliš brzo od toho, co jsme to žili, a zároveň, aby už nebylo příliš pozdě, aby už tím, jak je teďka válka na Ukrajině, a energetická krize a jedna vlastně hrůza střídá druhou, aby už lidé neměli pocit, že se koukají na film pro pamětníky. Takže snažíme se trefit tu správnou dobu a udělali jsme takový jednoduchý test. My jsme ještě v průběhu střihu si zvali kamarády, ale i nefilmové vzdálené kamarády a pouštili jsme jim ten film, ty různé fáze. A takhle jsme v tom kině otočili třeba 200-300 lidí. A vlastně jsme si ověřili, že to publikum nesmírně chytlo. A ty nejčastější reakce byly, šel jsem sem s nulovým očekáváním, protože mě vlastně covid už vůbec nezajímá. Měl jsem pocit, co bych se o tom ještě, jako když se o tom všechno řeklo, ale takhle jsem to neviděl. Pronikli jste do míst, ukázali jste mi věci a souvislosti a situace a totální bizáry, o nich jsem vůbec neměl tušení. Totální bizáry tam jsou. No, je jich tam celá řada. Až jsme si s Marikou říkali, jestli u tak závažného tématu nám to tam těmi bizáry nepřetýká. No, každopádně, co byla velmi častá reakce, to je neuvěřitelný, že jako já jsem úplně zapomněla, že tohle jsme žili. Já mám pocit, jak kdyby to bylo minulý století, ale to je pravda, teď my jsme vlastně dezinfikovali věci, když jsme je nosili z obchodu, teď my jsme na kampě seděli v rouškách. Mě právě dnes mi připomněl Facebook takové to před 2 lety, tak tam bylo, že před 2 lety se přesně dnes, respektive 14. října, se zavřely hospody a vlastně omezené bylo akce na 6 lidí a všechny tyhle věci, čili to je to, co vlastně už je, se nám zdá být, jako máte pravdu, no, zdá se mi to být, jako kdyby to už bylo úplně jako jiný život skoro. Ona ta doba byla strašně intenzivní, jedna událost nečekaná střídala druhou a ono takto jako hustě jelo, že jsme si z toho jako poukládali jenom nějaký spíš dojem a my to v tom filmu všechno to konkrétno, ale i ty věci, co se děly za oponou, máme. A tak v tomhle ohledu si myslím, že ten film může být takovou pomyslnou tečkou pro lidi, když se vydají, si to jakoby s tím naším filmem uzavřít. A tečka je trošku možná blbej. Já jsem si říkal, čemu se usmíváte, tak pomyslnou středníkem. Víte co, tečka za covidem, to už jsme tu měli a víme, jak to dopadlo. Aby si to lidi neuzavírali, jako se vyháněl covid na Karlově mostě, což nevím, jestli tam třeba taky nemáte. Máme to tam takovým složitějším způsobem, no. A sice běží to v televizi u jedné klíčové postavy, u pana profesora Karla Vachka, který komentuje celé to dění ze svého bytu plného knih. Asi se mu to moc nelíbí, předpokládám. No, on říká, to budete překvapený, on právě naopak říká, že ho fascinuje, jak vždycky, když vypukne krize, tak jak ze začátku jsou na sebe lidi hodní. Že když si pamatuje 68. si pamatuje pochopitelně revoluci, že vždycky, když přicházejí tyhle ty velké krize, tak to zároveň tu společnost tak jako zdravě obrodí a všichni začnou být solidární a šily se ty roušky a restaurace vařily, že jo, pro záchranáře. A já musím říct, že mi to hodně připomnělo rok 89. Ale ten jsem zažil v 10 letech. Ale taky jsem cítil takovou tu, jak prostě takový to nadšení a pocit, že jako teď začíná něco nového. Tak to já jsem na tom jaře 2020 si taky prožil. A to tam máme. On ten film se totiž takovým zvláštním způsobem láme, že překypuje jistou nadějí a hezkými situacemi a
kámošky, který běžně chodí na volejbal, tak se schází v nějakém podzemí a dohromady šijou roušky a pijou u toho prosecco a chechtají se. A potom ten film někdy od poloviny se láme, začínají ty demonstrace a ty antivaxeři nám vysvětlují, jak se v nose se skládá ten čip a bude to vás sledovat, nevím, a co všechno. To tam máte taky takovýhle vystoupení? Podařilo se nám proniknout i na porady těchto lidí, kteří tohleto jsou naprosto jako vážnou tváří pronášejí. Porady? Jo, my jsme se dostali na poradu jedné antivaxerské úderky, která plánovala celou sérii demonstrací. Tak jsme byli u toho, když probírali tu agendu a četli si navzájem e-maily, kde jim chodili výhrušky smrtí a přesvědčovali se o tom, že prostě přesto všechno jdou do boje. Co tam bylo za lidi? To docela jako, to byla taková pestrá skupina, část byla z Ostravy. Byli to lidi, kteří uvěřili Janě Peterkové a přes její sociální sítě se na ní nabalili a pomáhali jí organizovat ty demonstrace. My máme zachycenou to úplně první, kde nebyl nikdo, kde ona s těmi přáteli promluvá megafonem na prázdné Václavské náměstí a tam v dálce jde jeden muž a ona se snaží na něj dokřičet. Ale potom už se jí dařilo shromáždit vlastně tisíce lidí a dokonce se na jedné té demonstraci seznámila se svým budoucím partnerem. Čili my jako novináři vlastně teď hodně přemýšlíme, myslím taky o tom, jak to téma jako uchopit a vlastně jak o něm mluvit, aby to lidi ještě zajímalo a jestli se o něm má mluvit, vlastně, že to je vlastně, zjišťujeme, že když to téma nějak jakoby, uchopíme, tak se často setkáváme s tím, že to vlastně lidi moc nezajímá. Že se to vlastně, že to je vlastně něco, co je už jako hodně otravuje. Tohle je něco, co vy říkáte, že s tím nějak, jako, nějak počítáte, nebo nějak se na to připravujete, nebo naopak doufáte, že lidé prostě, kdy to půjde do kin, což bude až na jaře příštího roku, jestli se nepletu? Rádi bychom to na konci února. Na konci února, čili na konci zimy. Poslali do kina. My bychom se totiž rádi vyhli tomu, že kdyby to bylo v kinech dřív a byla kina zavřena kvůli covidu, tak aby se ten film takhle jako nesešel s tou realitou nepříjemně. Čili to, co říkám já, je něco, co si možná připouštíte, nebo spíš doufáte, že to prostě lidi zaujme tak jako tak? No myslíme na to, bavíme se o tom, jakým způsobem postavit trailer, aby diváci záhy pochopili, že jsme k tomu přistoupili jinak, že ten pohled je překvapivý a že je v něčem směřující anebo zároveň podněcující nějaký jako zajímavý přemýšlení a zároveň jsme v tom našli obrovskou spoustu jako nesmírně humorných momentů, což si myslím vlastně se tomu období, který jsme jako částečně protrpěli, tak se mu jako zpětně zasmát může být něčem úlevné. No a teď, když jsme zveřejnili první ukázku, protože my potřebujeme dofinancovat tu postprodukci, tu zvukovou a hlavně jsme do toho filmu dali vážnou hudbu, potřebujeme vykoupit ty práva a myslím si, že to tomu filmu nesmírně sluší, ta muzika, co jsme tam tak jako lehce poloironicky Valčík od Bramse použili, ale to prostě není zadarmo. Tak ta první ukázka se docela dobře rozjela na sociálních sítích. Ona zpočátku, mi se poprvé v životě stalo, že jsem něco dal na svůj Facebook a za hodinu to mělo jeden like. To jsem si říkal, že jako vlastně to, co naznačujete, ale potom jsme na to přišli. Jak v té ukázce jsou ty antivaxeři, tak ty roboti toho Facebooku nám to prostě nějak otagovali, že šíříme antivax a do toho tam máme ještě záběr z covidové nuda pláže, kde ti lidé jsou v rouškách, ale jinak jak si už nic jiného na sobě nemají. Takže možná i tohle. A naši velmi šikovní přátelé, kolegové, kteří se nám starají o sítě, tak se museli provolat někam do Irska a nějak to odbanovat, že to je prostě umění a že tu antivax ideologii nešíříme souhlasně, ale naopak ji ukazujeme jako něco šíleného. A podařilo se to prolomit, takže potom se to najednou rozjelo. Museli jsme překonat tuhle překážku. To je zajímavé, takže tam byla taková jako drobná
drobná cenzura, které jste se tam... No docela velká je, když jsem to chtěl sdílet a dát to na jinou stránku, tak mi vyskočilo takové okno, že mě to upozorňuje, že to obsahuje zavádějící informace o COVID-19. Mám pocit, že ta formulace nějak zněla tak podobně. Takže to, ono to opravdu na tom, to prokletí na to bylo uvaleno. To je docela fascinující. Vy jste zmínil, že vybíráte na hit-hitu, vybíráte na postprodukci a takové věci. To je něco, co je klíčové pro vás, abyste to dokončili. No, on, na tenhle ten film se nedařilo vlastně takřka vůbec sehnat žádné prostředky. A kdyby nás na začátku nepodpořila Česká televize, tak kdo ví, jak by to dopadlo. Naštěstí my jsme měli něco trochu uspořeno díky v síti, takže já jsem vlastně jako poprvé v životě vzal něco, jako co se podařilo minulému filmu vydělat, protože ty dokumentární filmy bohužel se spíš hýbou okolo nuly, takže poprvé v životě jsme to základní natáčení pokryli díky úspěchu v síti, ale už ty prostředky teď nedosáhnou, protože my jsme to totiž natočili širokouhle a černobílé. To bylo takové jako rozhodnutí, jak to odpojit od okoukané reality. Proč černobílé? No, to byl ten záměr, aby jsme to hned na první dobrou odpojili od toho, jak... Zpravodajství a tak dále. Zpravodajství, televize, ale a vlastně jsme tomu dali takovou výraznou filmovou vizualitu. My jsme dokonce... To byla jakoby krásná věc, ale jak se zavřela ta společnost, byl ten první lockdown, tak všechny zahraniční produkce, co tady točí Netflixy a spol, museli odjet. A všechny ty půjčovny té profesionální techniky tak najednou byly plné. A my jsme si mohli půjčit kameru, která normálně stojí na den asi 60 tisíc a na kterou se točí americké velkofilmy. Takže jsme si plnili trochu sny a vozili jsme kufry těch objektivů, co stojí další miliony. Furt jsme měli hrůzu, aby nám to někdo nečajznul. A tak jsme tomu filmu jsme vdechli takovou velmi atypickou vizualitu takového jako dokumentárního velkofilmu. A jak si vysvětlujete to, že se vlastně na to nedařilo sehnat peníze? Je to tím tématem? Tam byla taková, já nebudu říkat jako z čí strany, protože v té době nikdo nevěděl nic, ale taková jako předpojatost, že to je bublina a že jako to rychle pomine a že už žádná další vlna nepřijde a koho to bude zajímat. A prosím vás, černobílí, no to jste jako spadli z višně, to když někdo uvidí, tak to vypne za vteřinu. Takže jsme jako naráželi na tohleto neočekávání, že by to mohlo prostě někoho zajímat. A do toho já jsem věděl, že těžko můžeme oslovovat nějaké sponzory nebo výrobce injekčních stříkaček, že prostě si musíme jako poradit. Možná se. Pfizer, kdybyste oslovili, tak by vám třeba dal nějaký peníze. No, to by byl fakt skvělý nápad. Ale možná, že výrobce těch čipů, co se skládají v nose, tak by možná... Do toho šel. Vy jste zmínil, že když jste museli komunikovat s tím Facebookem, takže jste jim vlastně, nebo nějaký vaši kolegové jim museli jako vysvětlit, že to není jako antivaxerská myšlenka, ale že si z toho jakoby dělá srandu, chápu to správně. No, nebo spíš, že to je prostě jako autorský dokumentární film, který, že když, protože v té ukázce je naprosto patrné, že je tam jako ironický odstup od toho momentu, kdy tam Jana Peterková těm lehce vyděšeným kamarádům vypráví, že ten čip se ve skutečnosti skládá ze dvou částí a první je do nosu zavedena antigenním testem a teprve vakcína obsahuje druhou část a jako puzzle to do sebe zapadne a že ten výrobce těch vakcín se k tomu vlastně doznává, protože na svých vlastních stránkách říká, že ta metoda se jmenuje Matrix Adjuvans M a že to z toho je, a oni přikyvují a jako koukáte na to a člověk si říká, no tak to je naprosto neuvěřitelné. Já jsem se totiž chtěl zeptat, jestli vlastně to má nějakou jakoby message v tomhletom ohledu, jestli je to třeba jako pro vakcinační, nebo jestli jako vlastně je tam nějaká jako linka, kterou třeba vy jakoby sledujete, jestli vlastně vy jste i chtěli třeba tím něco v tomto smyslu říct? Nechtěli, protože to je jako každého svobodné rozhodnutí, co si vpraví do těla. A myslím si, že
A přitom se ale nehrajeme na nějakou jako falešnou nebo umělohmotnou objektivitu, ale necháváme to čistě na divákovi. Ať si... My právě tam ani jako nijak nekomentujeme tohleto vyprávění. Ať si... Já věřím, že se na to může koukat i nějaký antivaxer a říkat si, tak to je super, že to konečně bylo řečeno, ale myslím si, že každý, kdo má jako pět pohromadě, takže to přečte správně. Například té demonstrace Jany Peterkové a nějaké její myšlenky tam vlastně nejsou komentované, ale jsou tam spíš, jakoby, aby vyzněly sami o sobě. Nám se podařilo na těch demonstracích nalézt třeba momenty, kdy se lidé na ulici, ale vlastně dost kultivovaně hádali, vlastně diskutovali, že jsme, nedělali jsme to tak, teď dáme jako prostor straně A a teď B, ale ukazovali jsme jako na těch samotných akcích, že tam k těm výměnám názorů docházelo. To podle mě to totiž funguje nejlíp. Vy jste zmínil, že tam je hodně těch bizárů, že to tím jako až přetéká do jisté míry. Tak jaké ty momenty vám přišly v tomhle ohledu jakoby nejsilnější nebo nejbizarnější? Nebo... Oni jsou to jako naprosto jemné věci, že prostě pozorujete operní pěvkyni, jakým způsobem poklízí v Penny Marketu a orientuje se na tom novém jevišti svého života a s takovou jako krásnou energií komentuje Penny Radio, protože je nešťastná z toho, jaké písně musí celý den poslouchat po té, co měla být někde v Maďarsku a zpívat barokní opery. Mluvím o Monice Jägerové, mezosopranistce, která je prostě nesmírně vzdělaná a ještě má muzikologické pozadí. Takže najednou tam rovná prostě lícuje ty výrobky v těch regálech. Ale potom jsou tam třeba vrcholoví sportovci, kteří museli trénovat v domácích podmínkách. Vytrvalostní plavec, který si ve sklepě toho paneláku postavil dětský bazének a gumicuky se přivázal ke zdi, aby neuplaval a prostě plave proti těm gumám a celý ten bazén se otřásá v tom sklepě. A tak jsme vlastně šli naproti jako zachycení všech těchto různých podivností, nebo tam máme městské policisty, kteří chodí po kampy a okřikují lidi, že jim vykukuje nos a podobně. A tak tohle je něco, na co byste měl asi docela jasný názor, ne? Nebo ne? No, ale točíte to, tak to víte, že když vidím jako měšťáky, jak opilým bezdomovcům pokládají ty umlousané roušky na tvář, jenom jako, aby jako naplnili literu zákona, takže si o to něco myslím, ale neděláme tam prostory na smích jako v sitcomu, nebo ať si každý to vyloží. Podle svého. Nás překvapilo, když jsme to poprvé viděli s publikem, že se vlastně lidi dost často smějou, ale jsou tam momenty i jako naprosto srdcerivný. My jsme zvlášť v nemocnici ve Zlíně mohli být velmi blízko tomu procesu, jak ti lékaři propadají bez moci, jak jsou z toho už strašně unavený, jak už prostě nezvládají ten nápor těch úmrtí. A vlastně jsme byli tomu naprosto blízko. A přesto jsme našli klíč, jak to natočit co nejpětněji, protože jak ten covid lítá vzduchem, tak tam všude byly takové polomléčné igelity, takže ty scény z těch nemocnic jsou takové jako v silném oparu a nikomu nějak nenahlížíme do tváří a to jsou zase scény, kdy to publikum teda tam jako nám říká, že tohle to jako horko těžko zvládali vidět, ale že zároveň to pro ně bylo hrozně silný, protože ta čísla těch lidí, kteří to odnesli vlastním životem, v Čechách je to, že 40 tisíc pacientů, tak jsou taková bezejmená. Tady najednou vidíte tu situaci, kdy mladý lékař volá dceři svého pacienta, že to je prostě už naprosto neudržitelné, že ta plicní tkáň prostě je úplně na kaši, že jako tatínka nezachrání. A vidíte toho doktora, jak sbírá sílu, aby ten telefonát absolvoval a potom vidíte sestru, která toho pána jde teda odpojit a máme tam i tyhle ty věci.
ta cesta, jak to natočit, je právě přes nějaké jako to mléčné, ty závěsy a takové věci, jako trošku s odstupem, tak to myslím. No, hledali jsme velmi, to byly momenty, kdy jsme vůbec jako nevěděli, jestli kameru nechat běžet nebo ne, protože, ale tak to nemusím asi vysvětlovat, ale já jsem si zároveň říkal, že když jsme potom zároveň byli na těch náměstích, kde ti lidé vykřikovali, COVID neexistuje, takže je naší povinností ukázat i tu druhou část pravdy, nebo spíš tu jedinou část pravdy. A tam se daří třeba, že my jsme na Staroměstském náměstí, kde ti fotbaloví chuligáni tam dělají šílený brajgl, protože se chtějí porvat s těma policajtama na jedné té demonstraci a policisté háží slzný plyn, takže to náměstí je v kouři a v tom největším Armagedonu se střihneme do té nemocnice, která je taky jako v tom mléčném oparu a narazí na sebe ty dva světy. Tam vidíte ty doktory, kteří prostě nevědějí, co s tím. Mimochodem nám velmi otevřeně říkají, že ten předpoklad, že koronavirus zabíjel nemocné, alergiky, lidi s nadváhou, že to je v lesčem mýtus, že měli prostě naprosto zdravé jedince, kteří jako, když prostě jim to napadlo ty plíce, tak nebylo záchrany, že to vůbec nemuselo být tak, že ti lidé jako třeba vedou nějakou mizernou životosprávu a potom to odnesou, když ten koronavirus se do nich pustí, že to není vůbec pravda. On v takovém jakoby heslu, které k tomu filmu máte, se píše dokumentární tragikomedie o českém pojetí pandemie COVID-19. A mě vlastně zajímalo, co to je to české pojetí. Tenhle kostrbatý podtitul, to jsem jeho autorem, tak to si teďka si to musím zodpovědět. No, my jsme hledali tu formulaci, že to je prostě, jak k tomu přistoupili Češi. Jak Češi žijí jak, covidové pandemii. Jak jsme to tu zešvejkovali. Pandemii. No, protože já mám pocit, že my umíme tu tragikomedii vyrobit úplně ze všeho. Navíc ta antivaxerská scéna se, což je neuvěřitelný pro mě, překlopila v tu prokremelskou. To já nevím, jestli jste stihnul zaznamenat, ale ti nejhlasitější bojovníci, že koronavirus neexistuje a že to je nějaký spolčení elit a já nevím co a že to pochází z chemtrails, tak okamžitě potom se začaly objevovat kolem ruského velvyslanectví a tam prostě demonstrovat za Putina. Velmi pravděpodobně tihle lidé získávají prostředky jak na tu svoji antivaxerskou, antirouškařskou agendu ze stejného zdroje a sice z Ruska, pojďme si to říct úplně na rovinu, že to nejspíš je, a jako někteří lidé, kteří tomu daleko víc rozumí než já, tak to je prostě živeno z téhle strany. Protože jakákoliv příležitost rozvracet tu společnost se pochopitelně Ruské federaci hodí. A vy jste pro tohle našli nějaké jakoby argumenty, nebo nechci říct důkazy, ale něčím je to podepřeno třeba i z toho vašeho, z té vaší zkušenosti během toho natáčení? My to tam nemáme explicitně řečeno, protože my jsme dotočili v okamžiku, kdy jako vlastně na té hraně, kdy Rusko napadlo Ukrajinu a nestihli jsme se k těm našim postavám, nebo už jsme prostě neplánovali se k ním vrátit a říkali jsme si, že aby se z toho, jako se to překlopilo do tématu invaze na Ukrajinu, že by to byl takový zmatený dvojkonec. Ale záměrně o tom chci takhle mluvit, jo? Protože některé postavy, které ve filmu ukazujeme, zvlášť okolo Jany Peterkové, tak se potom v tomhle ohledu naprosto jasně vybarvily a i Jana Peterková začala na svých sociálních sítích vyprávět, že pojede na Ukrajinu točit pravdu, jak ano, tam neonacisté. Ano, dokonce myslím, že jela někam na hranice a něco tam se snažila. Přesně tak a zase se snažila spustit celonárodní sbírku nějakou, jako aby jí lidi posílali peníze, aby mohla přivést tu skutečnou pravdu. Takže já jsem prostě přesvědčen, že to je silně podporováno z jednoho zdroje. A ta válka a to všechno, co se děje okolo toho, je pro vás v tomhle ohledu taky jakoby inspirativní, nebo je to něco, co by
stálo za nějakou reflexi dokumentární? My se podílíme koprodukčně na filmu, který vzniká na Ukrajině. A já ale asi z bezpečnostních důvodů k tomu nebudu říkat víc. Hmm. Ale producentsky jsme se s Filipem Remudou zapojili do jednoho velmi speciálního projektu, který tohleto mapuje, ale ne autorské režii. Hmm. A ten nějak reflektuje přímo z místa, co se tam děje, nebo něco takového? Přesně tak, jakože, že se vlastně podařilo najít způsob. Jak, jsou to záběry, které jsem ve zpravodajství nebo nikde neviděl. Jako je to úplně od zdroje, protože je to tým, který se pohybuje blízko sanitky, která je jako v tom přímém boji. A tohle uvidíme někdy, nebo... Ono to ještě stále vzniká. My ten harmonogram neznáme, kdy bude ten správný, protože taky jak nevíme, kdy ten konflikt skončí a všichni se modlíme, aby co nejdřív, tak to natáčení zatím bude pokračovat, dokovať to prostě ta válka zuří. Já jsem se vás chtěl zeptat ještě na jednu věc, a to je Andrej Babiš mladší. Myslel jsem si to. No. Ono to totiž nejde bez toho moc. Jasně. A to, jak vy jste s ním jakoby spolupracoval, nebo já vlastně nevím, jaký byl váš vztah. Vím, že viděl jsem ho vedle vás, respektive vás vedle něj, viděl jsem vás na nějaké společné akci. Hodně jsem slyšel o tom, jak vy ho různě vodíte a podobně, jak natáčíte a tak dále, ale vlastně nevím, jak to bylo. Jak to bylo? Z kterého konce to vzít? Já jsem Andreje Babiše mladšího oslovil, když on se tady nacházel, to bylo podle mě nějak krátce před tím létem, s tím, jestli by neuvažoval, že bychom se bavili o tom, že by se připravil hraný film o tom jeho příběhu. Já jsem jako dokumentární film jsem nezvažoval. Nebo ze začátku jsem ho možná zvažoval, ale ani jsem mu to nenavrhl. A rovnou, protože jsem si záhy uvědomil, že to, co mě na tom příběhu zajímá, tak se odehrálo mezi lety 2012, kdy on se vrátil z Ameriky a měl tu pilotní školu za sebou. A vlastně se zapletl do toho Čapího hnízda, podepsal otci nějaké ty papíry a tak dál a zhroutila se mu celá ta kariéra v tom travel servisu. Až po někdy rok 2018, včetně toho Krymu a toho, jak utíkal, to nevím, jestli víte, ale on se snažil utéct do Hongkongu. To je totiž neuvěřitelná detektivka. Taky tam byla fáze peripetie, kdy utekl do Paříže a otec za ním poslal toho Protopopova, který ho normálně v ulicích Paříže ho naháněl po kavárnách, protože nějak jako tušil, kde se může Andrej nacházet. Má to prostě takový jako rysy thrilleru, nebo spíš je to thriller. A ještě navíc je v tom to antické drama otec syn. A jeho to nesmírně zaujalo, protože on v té době měl různé nabídky. Olga Sommerová ho oslovila s tím, že by o něm točila dokumentární film. A ještě jeden kolega ho oslovil, že by chtěl udělat televizní minisérii hranou. Ale jemu se nějak líbilo to moje pojetí. A tak my jsme se začali potkávat. A viděli jsme se podle mě třeba třikrát. Bylo to vždycky tak jako dopoledne. Seděli jsme většinou po nějakých pražských kavárnách na Praze 6. Odtamtud asi, že jsme pořád byli někde vidět, protože vím, že číšníci, oni Andreje poznávali, takže se na nás jako obraceli. A vlastně jsme pracovali na tom bodovém scénáři, že jsme šli rok za rokem, jak se ta kauza jak rostla a se probírala. A já jsem, protože jsme se takhle potkávali, tak jsem taky mezi řečí Andrejovi říkal, že kdyby chtěl někdy s něčím pomoct, že jako jsem k dispozici. Tak on třeba mě poprosil, ať mu dám kontakt na paní, která nám uklízí, jestli by mu taky uklidila. No a jednoho dne mě požádal, to bylo asi to třetí setkání, jestli bych ho nezavezl do Ústí nad Labem, že si sehnal vyšetření u klinického psychologa, kterým chce médiím a veřejnosti doložit, že není blázen, že netrpí těmi chorobami, co jsou. To byl ten den, kdy tam měl taky akci Andrej Babiš. No přesně tak, no, ale to jsme nevěděli. On, Andrej, řekl to datum, řekl tu hodinu a já jsem řekl, už jsme si možná
tykali. Hmm. Já jsem řekl, já tě tam odvezu. A prostě jeli jsme do toho Ústí. A když on tam skončil, on byl na tom vyšetření 2,5 nebo 3 hodiny, tak mi řekl, že má strašný hlad a že si něco koupíme na benzínce. A já jsem řekl, to je blbost, pojďme na normální jídlo. A on, protože se snažil hubnout v té době, tak říkal, já nechci jídlo, já chci jenom polévku. Odtud je ten slavný výrok, že jsme přijeli na polévku. Hmm. To bylo proto, že on v té době zarytě všude jedl jenom polévky. A já jsem říkal, hele, tady je super hospoda, kterou znám díky natáčení Ano šéfe, je to na kopci, uvidíš to město jak na dlani. Tam jsme přijeli a tam byl jeho otec a měl tam meeting. Hmm. A my jsme třeba 2 minuty, to je opravdu jak z nějaký jako komedie, jo? Protože si nás představte, že nám to tam ten recepční v tom hotelu řekl, protože koukal na něj a říkal, no to si děláte legraci, tady jako ještě před chvílí byl váš otec. Ten recepční se domníval, že už Andrej starší odjel, protože už to oficiálně mělo skončit. No a syn Babiš říká, no tak já jdu tátovi popřát, on má dneska narozeniny. Jo, což já taky jsem vůbec nevěděl. Já jsem mu říkal, hele, jako to, když to bude v afektu, tak to bude hloupý. A on si to nenechal vymluvit a já jsem říkal, já tam s tobou ale nejdu, to je nesmysl, to všichni řeknou, že jsem tě přivedl. A on říkal, ale podívej, kolik je tam lidí a já tam mám jít sám, jako pojď se mnou. A přál si, abych to točil na mobil, protože to jako chtěl mít, což nebylo chytrý, protože to vypadalo, že to je celý nějak jakože domluvený, že jsem ho tam nějak dovedl, teď si ho u toho točil. Ale rozumíte, jako já nejsem do té míry bytomil, že bych jako nevěděl, že kdybych ho tam jako dovedl, tak tam s tím nelezu, protože tím, jak to vzniklo totálně, jakože my jsme sami měli pocit, že jsme v něčí inscenaci, tak to takhle vypadalo. A tam ještě řeknu vám poslední věc a už to končím. A byl tam fotograf aktuálně Ludvík Radílek, z kterého znám, protože já jsem původně fotograf a Ludvíka si nesmírně vážím. Takže stala se ta situace, kdy Andrej vyřval svého otce. Mimo jiné mě to přijde teda jako, že to formuloval výtečně, jo? Pochopitelně v hysterii, ale že řekl podstatný, mám pocit. Takže já zatím stojím, jako chtěl bych ho podpořit, že dostal tuhle tu odvahu. A vylez odtamtud a ty novináři se vrhli na něj, všimli si mě, vrhli se na mě a tam se ke mně přitočil ten Hradílek a říká, prosím tě, ty říkáš, jako že jste o tom nevěděli, že jste tady náhodou. To neříkej, tomu nikdy nikdo neuvěří. A já jsem říkal, Ludvíku, ale já přece nemůžu říkat jako lež, protože bude vypadat víc jako pravda. Říkal, no ale tohle to ti v životě nikdo neuvěří. No. To byl takový, jako to musím říct, že si úplně pamatuju. Ale moji nejbližší přátelé, tak jako vy, my běžně jsem s tím konfrontován jako obden, jo, a říkají, hele, jak to bylo s tou Větruší, to jako, mě to řekni, jo. Nebo moje žena mi volala, my jsme odtamtud s Andrejem jeli, a Marika mi volala a říkala, prosím tě, proč jsi mi neřekl, že ho vezeš? Na to já jsem říkal, no protože jsem to nevěděl. Já jsem, jako bych ti to pochopitelně řekl, že chystám nějakou takovouhle jako kulišárnu, ale nic jsem nechystal, jo. No, tak je to, asi to tak má být, že prostě se... A tím se uzavřela i ta snaha natočit ten film, nebo...? Ne, neuzavřela. My jsme na tom pracovali dál, třeba ještě další 3 dny jsme tomu dali, ale potom Andrejovi došly peníze na nájem a jsme řešili, že by si našel nějakou brigádu, s tím chtěl pomoct, ale potom nějak ztratil motivaci, protože jemu se děli takový dost ošklivý věci, že ho třeba zastavili nějaká parta vysokoškoláků na ulici a že si s ním chtěli udělat selfie a začali ho ponižovat. A měl tady pár takovej, že jako, ty jsi trochu blázen, co? Jako, a toho si ho točili. A to byl tenhle ten jeden hnusný moment byl zlomovej, kdy on mi řekl, že už tady na to nemá a že se bojí, že policajti mu nevěřejí a že prostě to je hrozně nepříjemný být konfrontovaný s těma momentama a prostě vrátil se do Ženevy. Ale zůstali jsme v kontaktu, občas si zavoláme a teď, když tady byl opět, tak jsme se setkali. Byli jsme na bowlingu, přál si zažít něco amerického, tak jsme byli na bowlingu. A vlastně jsme tak jako
trochu jsme se chvíli bavili o tom, jestli nenajít nějaký způsob, jak na tu započatou práci jako nějak na ní navázat. Čili ten film ještě teoreticky, jakoby, ta idea tu je. Mně ten příběh přijde jako neuvěřitelný. Jakože myslím si, že třeba kdyby nějaký producent v Americe tohle věděl, nebo kdyby třeba Andrej napsal knihu, kde to vylíčí, takže že by potom okamžitě filmaři skočili. Protože to, jako kdybyste, jo, kdybych vám to vyprávěl, tak tam jsou tak neuvěřitelné momenty, typu, kdy Andrej Babiš junior, když se vrátil do Čech, tak musel jít na vyšetření očí, protože ty americké certifikáty pro letce jsou jinak nastavený než evropský. A tak byl v ústavu letectví v Davicích a čekal na té chodbě, kde normálně si volali ty jednotlivé uchazeče, aby jim vyšetřili nějak speciálně zrak. A v tu ránu se na té chodbě objevil jeho otec s ochrankou a s dárkovým košem, kde byly uzeniny z kostelských uzenin. A prošel kolem Andreje, jako kdyby byl vzduch, dělal, že ho nevidí, a šel do těch dveří, kam si volali ty letce, a tam jako vešel, něco tam to řešil a za chvíli šel bez koše zpátky. Prostě tam přinesl úplatek a Andrej mi říkal, já jsem se chtěl propadnout do země. Já jsem chtěl prostě nějak tam jako nějakým kanálkem odtéct. To byla, protože... Jako úplatek v rámci toho jeho vyšetření. No, aby prostě to nějak proběhlo. A proto Andrej říkal, no a záhy na to, prostě se otevřely dveře a sestra Andrej Babiš mladší a celá chodba se na mě podívala a já jsem prostě... S očima zapíchnutýma v botách jsem tam šel. Všichni pochopitelně věděli, co to znamenalo. Že jo. No. A já jsem říkal, a třeba, když si potom vylez ven, jako zvednul si telefon a řekl si, jako, co to děláš, proč mi to děláš? A říkal, já jsem hele, nikdy neměl odvahu se takhle vůči němu vymezit. A proto na té Větruši si myslím, že to pro něj bylo hrozně důležitý, že on poprvé v životě řekl a dost. A jak vy sám tedy ho vnímáte? Já ho vnímám jako hypercitlivýho kluka, který byl držený jako ve zlatý kleci, která mu v něčem pomáhala, ale vlastně mu nedovolila začít se jako brát za své věci a jako vlastně jít do světa a žít svůj plnohodnotný vlastní život. A že je to prostě taková jako je to jako hrozně smutný příběh a on bude muset vynaložit obrovský úsilí, aby tohle to překonal, aby tohle svěrací kazajku rozlomil. Tak se budeme těšit na ten film o covidu. A možná že někdy v budoucnu i na tenhle film. Děkuju. Já děkuju za rozhovor. Taky.